10. jeho nedožité narozeniny, narodil se 27. žáry, jak se tady říká, 1926. Byl to člověk nadaný nejenom na to vypravičské slovo, ale aj výtvarně, protože to byl šikovný malér, to se ví, aj když jste byli na výstavě ve Velké, tak jste mohli vidět některé jeho obrazy. A také hudebně, protože hrál ze začátku na husle, ale potom přešel na klarinet a u toho klarinetu zůstal. Moc se neví, že tady měli založenou jazzovou kapelu tehdy, když to bylo moderní. No a potom skončil přirozeně jako klarinetista v muzice Joženy Kubíka. Ale abych o něm nevykládal jenom já, o tom našem královi vypravěčů, tak jak byl nazvaný po své smrti, a troufám si říct, že aj neprekonaný do této doby, tak pozveme si na jeviště jeho syna, Vaška Mlýnka mladšího. Vašku, pojď za náma. Děkuju tež. Zdravím všetkých, kteří došli vzpomenout nejenom na tatu, ale pobavit se aj pěkným folklorním vystoupením. A děkuju všetkým pořadatelům a ty, co to všechno tady zorganizovali, je to něco úžasného, že si vzpomeneme 90. výročí jeho narození a pospomínáme také na nějaké jeho humorné vystoupení a myslím, že máme aj něco natočeného, co by se mohlo pustit. Uvidíme, jak to bude dál. Ještě než si to pustíme, než to najdeme, tak já se zeptám, jaký byl tata doma, jako v tom civilním životě, když všady rozdával radost a jenom smích a šprýmy, lestě i doma to tak bylo, anebo tam vládla prísnější ruka? Tak on na nás většinu neměl čas, takže on byl chud preč, proto jsme aj tak vyrostli. A když nemaloval, tak jezdil po těch vystoupeních a když nevystupoval, tak dělal v kordárni tady ve Velké. A různé takové humorné scénky si pamatuju, vykládali chlapi, že došel do kordárně, ne, a měli tam natírat nějaké zástěny pro těch svářečů a tak nesli kýbl té barvy a že ten jeden svaroval a ten tata se tam šúchal za tím, za tu zástěnu a že odejde za půl hodiny, tento pobešel podívá se a tam namalovaný rumca i s takovým. Takže i v té kotárně, i v té práci si dělal z toho srandu, když si zase jim namaloval strešně na zelené, strešně na červeno, aby jich otrhali, pak jim z toho bylo zle. Ano. Tak můžeme včil technický dotaz si pustit Vaška Mlýnka ze záznamu? Moje na nás jenom výmrčivaři. Kolik je hodin? Mám tím jedným kůtkem. Já povdám jedna, to tak snadno vyletí z huby. Nastalo také ticho, fuk, vím ta kůkačka, že... Moja povdá, co jedna, nečuješ, kolik kůká? No povdám, však víš, že je jedna, však to nemusí trikrát opakovat. Takže, člověk se musí nějak... Že? Když ani není tak chytrý, ale nějak se bránit musí, že? Když se sem došel dom, zazvíte, dáváte si dobrý pozor a jedno druhé vám uteče. Musíte na všechno dávat pozor, to je hrozné. Na tento světě jenom pozor dávat. Hrůza, na všechno. Idem, ticho, už jsem byl v trenýrkách, tak jak čápek, nějaký. Jenom po duchlu se dostat a žádný škrabot nedělat. Nebo aj manželky jsou háklivé na ráno, nic. Už jsem se tam hrabal, neobudil se nám tam v kočárku malý Vašek. Taký šroubek měli jsme ho právě. Myslím, bylo tak půl roka, ale papulu měl po mojej, dobrou. Začal se jí tam nadrapovat, pan, no to počkej, ticho. Tak jsem si, pan, tichočko, ježišmarja, jsem létal s tím kočárkem, jsem tam, pan, jenom ticho. Sakra, ticho. No ale co povídajte takému ticho? Ten ještě vězu. Pozdávěn, pan, ježišmarja. Proboha, ten musí být celý modrý, aspoň bych na něho viděl. Ještě bylo šero v izbě, já jsem létal svým kočárem, jsem tam země téklo. Pán, proč my chlapi nemůžeme kojit? To by mělo být, pravda, ne?
ženské by si oddychli, trošku by se jim odlevilo. My bychom měli mléka, co? Pijeme to pivisko. Nějaký ten malý rum do toho po nás by děti spali, o rum. Já jsem létal s tím kočárem, viděl jste, že už je to všecko hotové. Nebo ta vyletěla z duchenia šídlo, povdá, pán už je doma? Vám pán je doma, ale paní si chrápe. Já tady létám s kočárem a ty si chrápeš, klině. Toho chlapce tam myslím vred zaťal, ten musí být modrý celý. Ona povdá, však vidím, že létá s tím kočárem jak blázen, ale proč? Však já mám toho kluka vedle sebe na posteli.